U mikrofonu právě máme Petra Fidera, hudebního producenta skupiny Verona a Veroniku Stýbovou, kteří právě odehráli koncert v brněnském Priglbaru. Jaká byla v Priglbaru atmosféra? No, v Priglbaru je vždycky výborná atmosféra. Já tomu říkám taková jako obejváková atmosféra. Tady vidíš, v čem sedíme. Je nám tady krásně a vždycky nám tady bylo krásně. My jsme tady hráli několik koncertů a lidi jsou úžasní a je to vždycky neskutečná party. Pokolikáte již v Priglbaru hrajete? Tak já tuším, že my jako kapela Verona tu hrajeme už asi po šesté a v tomto složení, co tu můžeš vidět mě a Peťu, tak po druhé. Jelikož jste tady odehráli už spoustu koncertů, poznáváte nějaké svoje věrné fanoušky a můžeme to vztáhnout i obecně na jiné koncerty než tady v Priglbaru? Jo, tak my na těch koncertech poznáváme lidi, kteří za náma jezdějí. A co se týče konkrétně tady Priglbaru, znám tady pár lidí, který sem často jezdí, ale dneska jsem je tu neviděl a možná jsem je nepoznal, já nevím, ale jsou tady často. Když jsme u těch fanoušků a dojíždění, odkud se skupina Verona nachází? My jsme mimo pražský, já bydlím na krásném místě u hradu Karlštejn a kolegyně Verča, ta bydlí někde u Benešova. A kam se na vás můžou jít lidé v nejbližší době podívat? Vím, že jste měli turné s Michalem Davidem a teď jste vystupovali v O2 aréně s písničkou Náhodou. Takže kdy bude nejbližší příležitost? To ví Verča, já si ty věci úplně nepamatuju, tak to možná asi Verča. Já jsem chtěla říct, že si to taky nepamatuju, nicméně od toho máme takovou tabulku, která se říká Ferman, kde máme všechny koncerty vypsány, abychom si je byli schopni zapamatovat. A samozřejmě tyhle ty termíny koncertů dáváme na naše webové stránky www.veronamusic.cz, kde se můžou naši fanoušci podívat, kde nás můžou momentálně vidět. Teďkonc asi nejbližší máme Ostravu a potom slovenskou Galantu, Třinec, ale opravdu si nepamatujeme všechno z hlavy, protože léto je naše sezóna, těch koncertů je tam díky bohu spoustu a doufám, že někteří fanoušci za námi dorazí a pobaví se s námi na těch koncertech. Teď možná vystřelím jednu nečekanou otázku. Lišou se koncerty na Slovensku oproti těm českým, nebo je to zhruba na stejno? No, to je těžká otázka, protože já jako nechci urazit žádný publikum. Slovensko je víc, možná řekněme, malinko otevřenější, víc jako vstřícnější, ale já si myslím, že to tak plus minus na stejno, že ty lidi víceméně chtějí slyšet ty starý pecky, protože je mají spojený s nějakýma prostě životníma příběhama a proto my se snažíme do těch playlistů dát co nejvíc těch starých věcí, právě protože ty lidi chtějí ty staré věci slyšet, takže jestli by se to mělo dát na váhu, kde je to lepší, si myslím, že je to tak plus minus na stejno. V Čechách super, na Slovensku super, možná ještě malinký jako plus zatím. Super, tak díky za rozhovor. My děkujeme.